Tak čau lidi, tak jsem zvědavej, jestli z vás někdo uhodne, co se tady dneska bude dít. Malá nápověda, dělám to každý rok, ty vole. Tak jdeme na to. Čus. Tak a jedeme bomby. Základem vždycky tam dát zeleninu. Bez zeleniny neexistuje. Maso dokáže natáhnout tu chuť z toho. Tak, tady už jsme dali vařit i kůže. V životě do tlačenky nedávejte nějakou želatinu nebo ty umělý gely, ty sračky. Ani omylem, to tam vůbec nepatří. To může udělat jenom prase. Takže jedem bomby, pak se přihlásím. Tak a první si dáme ovárek, obídek. A pak budeme pokračovat. Takže jsem zpátky, maso máme vařený. Takže si shrneme trošku ten začátek. Vždycky, když dávám vařit maso, tak si každý kousek klidně trošku nasolím. A pak osolím i tu vodu. Samozřejmě tam patří zelenina, protože to maso dostane i hned chuť. Jak se to vaří, tak prostě se dostane do toho masa. Maso nevaříme úplně do bezvědomí, jo? Něco se povede, něco ne, ale nesmí to být úplně na sračku, aby se to nezačalo rozpadávat. No a začneme krájet a pak asi se třeba přihlásím, protože nebudu tady natáčet, jak krájí maso nebo takhle. Jo, tak pak se přihlásím. A jo, tak trošku videa z krájení dáme. Krájím to na takové kostičky. Říkám, nesmí to být opravdu úplně rozvařený na padry, to maso, to pak stojí za hovno. Já vím, že každý tlačenky dělá jinak. A já dělám prostě takhle. Vždycky jsem rád, když vyjde krásná mozaika z toho, protože než když je to úplně na hadry. Jinak my máme rádi tu tlačenku, jakoby opravdu, když má mozaiku s tlustým, nemáme rádi jenom libovou, prostě, jo, říkám, to je podle každého, jak si to udělá. Měl jsem zhruba nějakých 13,5–14 kg masa. Takže, jo, že prostě pak takovýhle kostičky, prostě, aby to bylo, no, asi tak. Samozřejmě, jak už jsem říkal na začátku, nedávám vůbec nějaký gely, želatiny, vůbec takový sračky tam nedávám. Děláme prostě to, že uvaříme kůže a pokud je potřeba, tak se nebojím ani toho, že dám i vývar z těch kůží, vývar z masa prostě, jo, a vím, že ta tlačenka vždycky krásně sluhne, ale nějaký želatiny, to vůbec bych tam v životě nedal. Tak asi tak. Takže já to tady na porcu, nakrájím a pak se přihlásím. Tam se píchnul. Tak, krájení pokračuje. Jo, teďko dělám vlastně, tady co mám tu plec, tu tam dávám taky, dělám takovýhle kostky. Takže říkám, ať to není úplně na sračky. A jinak říkám, každý dělá tu tlačenku jinak, z něčeho jiného. Já jsem tentokrát neměl hlavu, teda, to je pravda, ale dávám teda bůček, dávám tam plec, dávám tam kolena, vlastně
dám vyvařit packy, jo, tohle z toho mají výborný klik v sobě na to spojení, takže tam mi napovídal, ale to už jsem o tom mluvil, to je jedno. Paní chytrá tam sedí. A říkám, každý to dělá jinak, prostě já to dělám takhle, někdo tam dává játra, já teda jsem zásadně proti, protože mně prostě přijde, že ty játra je to takový nahořklý prostě, že může stát, že to zhořkne. Já to tam prostě vůbec nedávám takovýhle věci, takže no, uvidíme, snad si to povede. Každý rok není posvícení, ale zatím se to vždycky tak nějak povedlo. A doufám, že to bude OK. Ale to výsledek si ukážeme vlastně zítra, protože až to stuhne, tak rozkrojíme a budeme vidět, jak to všechno dopadlo. Takže já se zase potom přihlásím, až to budu nějak ochucovat. Řekneme si něco, co tam dávám, já teda osobně, co nedávám, protože každý, říkám, to dělá úplně jinak. Takže zatím asi takhle. Tak a máme nakrájeno. A za chvilku se dáme do ochucování. Teďko česnek se nadrtí. Když tak ten česnek klidně, to se mi tady směje přítelkyně, když tak ten česnek, když si v lisovači rozjebete, tak normálně v klidu si ho klidně nasolte a on se vám krásně rozjede. Ty chutě prostě potom jsou úplně mega. Jo? Poznáte dřív, jestli ten česnek tam potřebuje ještě dát nebo ne. Takže teď já si udělám ten česnek, která se tam dělá. Kůže nameleme, protože kůže tam musí do toho samozřejmě. Vývárek a jak jsem říkal, už asi nebojte se tam dát i vývar z těch kůží do toho, jo. Krásně se vám to všechno spojí a bude to úplně luxus. Takže zatím a já se pak přihlásím, až budu ochucovat. Tak si tady nadrtím ten česnek. Jinak jsem chtěl říct to, že ty tlačenky nedělám z masa, který prodávají tam někde v nějakým posraném Kauflandu nebo tady v těch velkých skurvených krámech. Ale jezdím do Libochovic na jatka, což vím, že přímo to maso mám krásně čerstvý a všechno. Ne, že tam nebudu dávat nějaký sračky dovážený a takovýhle. Takže kdyby náhodou jste chtěli, teď mi to tady, nějaký maso, tak klidně na jatka do Libochovic. Nakoupíte opět za super prachy. Teď mě tam čeká ještě jedna cesta, protože týden před Vánoci budu dělat vinný klobásy. Tady s mojí přítelkyní, tak opět pojedu pro maso tam. Tak, asi zatím stačí. Ten malý nožek potřebuji tady někdo mám. Tak. To bude to vždycky mě zacákat, jak klepeš těma rukama. Netočíš. Netočíš. A to bys točil. Teďko si to nasolím. Jo. Ten česnek se mi hezky rozjede. Ty mi tady do toho blafe. Takže se čumí na mě jak vej, protože si myslel, že netočím, ale já točím. Takže trošku si to promíchám s tou solí, chviličku to nechám. Jo.
a on se vám opravdu úplně super rozjede. Tak. No, mám tady bordel jak prase, ale teďko si nameleme kůže a budeme pokračovat. Za chvilku jsem tu. Tak, jsem zase zpátky. Přítelkyně mi tady umyla nádobí s takovou velkou radostí, takže my si teď nameleme ty kůže. Doufám, že to budou umět pustit. Na tomhle robotu děláme úplně všechno, to je fakt dobrá mašina, takže doufám, že to bude fungovat. Plním na tom i klobásy, všechno, tyjo. Kupoval jsem ho zlato asi před 2 rokama, viď? A v té době stál asi 8 litrů. Ale musím teda říct, že to je dělný, protože hlavně je to převody, je to celkový. Má to 2 motory, takže úplně super a člověk fakt snad plní klobásy a všechno stejný. Má to nějakých 1500 W, ale je to bomba věc teda. Ono to normálně sere i ty banánky vánoční, takže jako úplně v klidu. Kolik stojí Jitko? No tak, hele, už je o něco levnější, teď už stojí prej 7000, takže no, asi bude jak jde, no. Ale říkám jinak, jako super, tyhle, já s tím udělám všechno, takže moment, já potřebuji tady jenom teďko si něco vzít, musím dát na stranu kameru. A jsem potřeboval si vzít šťouchátko. Takový Robertek do toho. Tak, jsem ještě pro kůže. Tak, jsem tady. Jdeme zase. Vždycky jsme teda všechno kupovali, ty vole, a teďko vlastně všechno si děláme doma. Prosím? Víme, co jíme. Jo, přesně tak, víme, co si do té huby strčíme. Takže žádný kupovaný sračky. Furt říkám ty sračky, protože pro mě jsou to sračky už, co se týče vepřového sádla, tak všechno si škvaříme sami. Takže při škvaření, když se bude líbit video, tak můžeme udělat i třeba se sádlem a tak. Ale určitě si natočíme video, když budeme dělat klobásy. Tak, ještě potřebuji kůže. Tak, ještě pár kůží do rezervy. A jdem. Já jsem mastný jak sviň. Ale je to paráda. Mě to prostě baví. A už se těším na zítra, až to bude. A tady nám něco pípá, to je pekárna. Moje paní si asi peče nějaký ten
její posraný chleba, prej ten zdravý nějaký. No, Vůbec nežeru takovýhle věci. no to je k tomu bučku. Já potřebuji mít pořádný chleba a ne žádnou dietu, když už žeru takovýhle věci. No, to se musí vykompenzovat. Tak, už je nechám doběhnout, to budeme mít hotový. Málo bych udělal zahledu. Tak, necháme to doběhnout. To musím vyklopit. Dej mi to pivo, nebo ty nemáš čas? No to stejně se mi propad. To tam dala studenou vodu. Tak, já si dám tady pivečko, protože jsem přemaštěný z ochutnávání ještě, co jsem vařil maso. Tak, tohle můžeme vypnout. Jo. Tak jo. No a my přejdeme k vychucování. Tak, takže my jdeme na to zase. Jdeme začít ochucovat. Dáme si tam kůže. Namletý, zatím stačí. Jinak já teda dávám sůl, pepř, majoránku. Nový koření už potom nedávám, protože mi to přijde moc navoněný, dávám ho do vývaru. Takže vlastně už tam jakoby je, tak ho tam dám víc, ale teďko prostě už ho tam nechci dávat, protože pak se ztrácí úplně chuť toho masa. Tak, zatím stačí. Majoránku to není nikdy dost. Majoránka tam musí být, ale zase ne úplně mega. Říkám, bude se to dochucovat, protože... A dal jsem si blbej pepř. Bych tam nasypal málem ty vole kuličky, ty vole. No a teď tam na to nasereme ten rozjetý česnek, co máme. Nám dáme trochu vývaru. Jo, a budu prskat po tom pepři. No. Ty vole. Tak, už ten vývar je ochucený. A začneme to promíchávat hezky. Budu potřebovat asistentku tady. Kdy? Teď. Přesný poměry vám neřeknu, protože pokaždý to dělám, jakoby mám jinak váhově maso, dělám to všechno jenom podle chutí, takže hlavně každý si to musí udělat tak, jak mu to chutná. Potřebuji tady asistenci, takže mi tam nalej vývar. Tady. Celý? Jo, můžeš. A ještě tam naber vývar.
Jo, je to velký bacha. Je to mimo masíčko. Ještě? No, dej to tam celý, prosím tě, klidně celý, dej. Jako plný, jo? No jasně. A tu vodu z kůží klidně ještě, jo. No počkej, tak teď mám co? Teď mám Vývar, plný ten. No, můžeš to i dát tu vodu do toho, z té kůží do toho vývaru, to je úplně jedno. Ono to teď vypadá jako, že to je rozsračkovaný, ale to je díky tomu, jak se to míchá, ono si to potom udělá tu svoji mozaiku. Toho strach nemám. Jediný, co z čeho mám strach, tak je ten bordel tady. To upadlo mi. Pojď ty vývarku můj. Počkej. Mě to pálí. Tak. Jo, nějaký ty kosky tam Kolik budou. nabíraček toho z těch kůží? Dej tam aspoň 4, do toho 5, 6 klidně. A už můžeme pomalu ochutnávat. Jo, vždycky to dělám tak, že to jakoby přechutím, jo? Leju, jo? Můžeš? Celý? Ne. Celý ne. Ještě trošku. Jezdíte. Dobrý, zatím. Dobrý. Tak. Takže teď vím hovno, co jsem říkal. Takže vždycky to vlastně jakoby přechutím. Víc soli, víc pepře, víc majoránky, víc česneku. Protože vlastně ještě to potom vařím. Ve střevech, že jo. Já to automaticky vařím, teda někdo to vaří ve vodě, já to vařím v tom vývaru furt. Takže se něco, i když je to v tom střevě, což si každý myslí, že není možný, ale něco se odvaří. A takže je důležité to malinko přechutit a pak vlastně to budete mít všechno akorát. Takže ochutnávačka. Tak, tohle zatím dobrý, ne, zatím dobrý. Teďko ty máš ruce čistý. No. Takže přidáme sůl. Hodně? Já ti řeknu. Jen tam dej, neboj se. Tak. Majoránku? Majoránka, pepř. A budeme muset nadrtit. Koukej ale na to. Jo, budeme muset nadrtit ještě. Došla. Počkej, no. Tak ještě dej další. Dej. A budeme muset nadrtit česnek, je tam málo česneku a ještě ten pepř. Počkej. Majoránku a pepř. Jsi na mě moc rychle, já. No, tak. To my chlapi tak máme. Ještě mi tam nasyp, neboj se. Dobrý. Tak pepř, jo. Jo. Rozjeď to hezky, neboj se. Ježiš. Stačí. Dobrý zatím. Potom, jestli stačí, rozhoduju já a nadrtíme česnek ještě. Takže já jdu ještě teď nadrtit česnek a pak se Jo, to za musíš ty, já to chvilku- znám, to nemusím. za chvilku jsem tady. Ty budete mě vždycky Tak, opět jsem tady. Potřeboval jsem si ji zakouřit trošku. Takže česnek rozsolený ho máme, takže ještě tam dáme česnek. A jdeme, no. Říkám, je to podle každého chuti, ale já doporučuji víc to prostě, aby to bylo slanější, aby to bylo pepřnatější, prostě všeho víc. A i když prostě opravdu se každému nezdá, tak se něco odvaří. A pak byste to měli nedochucený. Teďko to vypadá jak dobrá šlichta, ale počkejte, až to stuhne, to bude vypadat fantasticky. Si myslím. To jsem se pochválil, co, ale do prdele. Takže beru zpět, doufám, že to bude výborný a bude to dobrý. Hlavně nechávám i ten česnek, aby se trošku, tady jezdí ta židle pod tím do prdele, aby se trošku rozjel, protože ono opravdu potom
i při tom vaření se to rozjede. A zase hodně česneku vlastně je docela agresivní potom, jo. Já uvidím, potřebuji asi, aby si to šla taky ochutnat, protože já už jsem trošku nachutnaný. No, tak, ochutnej. Bych řekl, že teď je to takový akorát. Jo, ale ty to chceš přesolit. Potřebuju to malinko přesolit, takže ještě to ochutnám jednou. To je sůl. Já bych dal trochu sole ještě. Ještě? Vidíte to je vždycky tady těma jinýma párátkama takhle. Ještě, já kdybych tam mohl šáhnout do toho, tak Neboj ještě. Tak. A rozjedeme ještě pepř. Klidníme se. Rozsypej to hezky, neboj se toho. Tak. A ještě majoránku. No, to jsem si chtěl vzít na ruku, to je jedno. Protože já ji rád taky rozjedu, jakoby. To je lepší. Tak, jdem na to. Ještě mi tady počkej, takový to ochutnáme. Bibinka taky chce. Bibinka. Fakt to teďko vypadá jak sračka, ale doufám, že pak to udělá krásnou mozaiku, tak vždycky to udělalo, tak vždycky, když se tam míchá to maso, tak to vypadá jak, když se do toho někdo pomalu vyblevá. Budeš ještě potřeba ten vývar? No, ještě určitě budu potřeba vývar. Já potřebuji, aby mi to udělalo takovou tu gelovku hezky. Můžeš ho tam klidně jednout. Celý? Můžeš. A ještě mi tam naběr z čeho? Z kůží? Z kůží vývaru. Říkám, nebojte se vývaru z kůží, jo. To vůbec. To lepší vývar z kůží a kůže, než, jak jsem říkal na začátku, než nějaký sračky, nějaký želatiny, gely, to tam vůbec nedávajte. To akorát poserete všechno, pak to je jak guma a můžete to dát jen brzdu pod nákladák, ty vole. Co směj? Ty to tam vlej? Můžeš, tak. Je to tam nalej, tak. Tady A zatím dobrý, jo? A zatím OK. Takže já si můžu jít pryč, jo? Ne, teď si bude chutnat, nikam nepůjdeš. Tady se budu muset ty vole přivázat, ty vole. To jo, ty jsi mě rychle odvázal. S tímhle já žiju už ty vole asi 8 let, nebo 9, já nevím ani. Rozumíte tomu? Tak. Máme promíchaný, ono to fakt vypadá, teď je to rozmrdaný, ale ty kusy tady jsou, jo. Okay. A prostě pak to udělá tu mozaiku, jo, toho si vůbec nebojte. No, tak mi to připadá slanější. Jo. Už bych tam nedávala. Ne. A co česnek? Tam je cítit hodně. Dobrý? Jo. Protože za mě Luxusko. je to prostě luxusní teďko. Je to trošku překucený, jo. Já radši tu sůl schovám. Ale je to překucený trošku, jo. Můžu tam dát ještě tady trošku kůží, klidně, ale ještě zamíchat. Jo, klidně. Abych vyrovnal trošku to, ale jak říkám. A ty ještě budeš potřeba vývar. Ne, teď už asi úplně, no ale člověče, jo, ještě tam dáme trošku vývaru. Ale už kůží moc tady nemám. Ne, normální vývar. Jo? Vývar z masa, kůže už ne, jsou už dost. Tak, pojď mi tam ještě hezky nalejt, protože tam musí být prostě ten rosůlek, jo. Ale ne samozřejmě gumový jako z těch sraček, jo, tamhle z toho žele a takovýhle to. Ještě nalej to tam klidně celý tak. No a já už to jenom domíchám. Samozřejmě ten vývar je ochucený, jo, takže musíte všechno prostě mít na paměti, že už jsem ochucoval maso, ochucoval jsem vodu, když jsem to dával vařit. Vlastně ochucoval jsem solil jsem i kůže, jo, takže už všechno prostě v tomhle stádiu musíte mít na paměti, aby pak to úplně nebylo asi mega. A já to ještě jednou nachutnám. A prostě je tam všeho teďko víc, je to malinko slanější, ale to všechno se nemusíte dát, to všechno odejde. Takže
Já sumu pahnáty tady. A za chvíli budeme plnit. Jenom abyste viděli, teď už je tady takovej menší bordílek, ale furt ty vole, tady bordel. A teď už mám vlastně nachutnáno, jak já říkám furt. A já si můžu konečně dát panáčkat u lamorky, protože vesměs mám vlastně jakoby hotovo. Protože já jsem takový tu lamorkový král. Miluju tu lamorku v pokojové teplotě, žádná lednice, to tam vůbec nemá co dělat. Takže na zdraví. A za chvíli se přihlásíme opět s plněním do střev. Tak zatím. Čekej. Už točím. Já nemám Takže budeme se vracet. Co potřebuješ? otevřít. To otevřu. Takže budeme teď plnit střeva. Zlato mi ještě naleje pivko, protože jsem přemaštěný jak svině. Já naleju pivko. Mám tady ještě trošku panáčka, jdeme na to naplnění a dáme to tady na val a už se mi zahřívá vývar a nevařím to, jak jsem říkal už ve videu, už jsem říkal, že to nevařím ve vodě v čistý, ale vařím to v tom vývaru, jo, to tak je prostě. Tak, naběrku. Tak, jdeš? Budeš to dělat naběračku. Budu, ale nebo můžu i rukama, to je jedno. Když mi to držíš, tak pojď. Tak já ty to podržím. Já nevím, jestli jsem zapnul to video, ale asi možná to jede, dobrý. Dej to do toho, dovnitř, tak, jasně. Nebeze tě to tou naběračkou, že si to otevřeš, víš? Ne, ty mi to musíš roztáhnout. Musíš si to roztáhnout. Jako jsi zvykla. Roztahuju. Víš? Pojďte, klouže. Promíchat to, ten vývar je tam důležitý, prostě ten udělá. No, ono to vypadá Počkej, takhle. to... Tak, dobrý. Jako to klouže jako svin. Tak. Vydrž. Mám to vázal, viď? Jo. No, aby si nám to vyšlo do hrnce. To se tam vejde, to je v pohodě. Takže, dále. Já jsem zasraná. No, to nevadí. Pojď. No, a co mám dělat? Tady to podrž. To drž, ničeho se neboj. Pořádně utáhnout. Myslím, že se ti tam přivázal prsty teďko. Tak to bych řvala. Tak, pořádně dotáhnu, aby to nevyteklo. A já doufám, že pač mám jenom 6 střev, tak doufám, že to bude stačit a mělo by. Tak. Takže takhle to vypadá teď. A jdeme na další. Opět to zase promíchám trošku jenom, ať ten vývar je, ať je to takový rovnoměrný. Já to neotevřu. Jinou mi bude přijít pytli. Ne. Dělej, roztáhni ten pytel. To je, když rosteš kocou. No, hlavně, že tobě to jde. Já se boju. Tak, trošku se zase tady drželi. To je spadla asi to je no. No, jo, už. Ne, drž. A jeden. A plníme. No. Já to vždycky dělám teda na běračku, ale tentokrát to udělám rukou a ono to asi úplně uprdele.
Ty vole, ty mě Aby tam nedostala ta šťávka. ty mě ne, to je promyšlen, ty mě vyhejtujou, vole, ty kokoti. Já jsem slizká. A když tak vezmeme na dvě, to je jedno. Okay. A ještě? Ještě bych tam dala jednu. Asi dobrý. Tak. Možná to ještě bych, ještě? Ne. Akorát? To je až moc. Jo. Podívej. Trošku vyndáme. To je lízanice. To teda. Tak, sklepem to. Ty vole, čím je to víc klouzavý, tím to stojí za hovno. Tak, ne. Masný učkatej jsem. Tak. Dobroš? Tak. Dobrý. Tak. Já Můžeme se další. umyju. A dejme na pivo. já ještě teďko Ježiš, napijem se normálně. pivka a Já tady šlapu do toho. video na chvíli vypínám, protože to naplníme a nemusíte úplně, nebo nechci točit úplně každou blbost. Tak zatím, pak se přihlásím. Tak lidi, tak jsme zase zpátky. Dělám tady poslední kus, už to není tak velký. Myslím si, že já jsem měl nějaký jakoby tyhle střeva dvojího rozměru, ale mám teda z toho, nebo máme z toho, dejme tomu 4,5, tak nějak, takže je v klidu. My už máme připravený vývar, ten se bublá už, takže se to musí stáhnout. A já je vlastně vařím nějakou hodinku, dejme tomu někdo, Dobrý. to vaří dobrý, 1,5 hodiny, nebo tak něco, já je vařím hodinku, děkuju. A vlastně ne, že se to vaří, nechá se to nějakých 90-95 stupňů a jenom se to bude převalovat, jo. Protože prostě musí to jenom pomalu, žádný vaření prudký, to je vše. Takže já to tam teď mám to tady připravený. Já je tam naspu za chvilku a jdeme na to. Takže nějakou dobu, koukám, tady nám asi spadla. Dobrý. Jo. Tak. Vypadá to nádherně. Takže za chviličku jsem tu. No, takže teďko to dáme vařit. Stopujeme si čas. Ty vole, tahle je fakt nějaká velká. To jsem, říkám, ty střeva byly asi každý jiný. Ale nevadí. Musím to vařit po dvou, takže jdeme tomu. To bude 3 hodinky celkem. A hlavně to potřebuji teď stáhnout. Mám tady bordelek prase. Potřebuji to teď stáhnout a jenom tak. A jenom ať se to převaluje a žádný prudký vaření, jo. A tu hodinku prostě a uvidíme. A jenom si říct, že tohle fakt natáčet nebudu, protože to nemá smysl, jakoby, než se to uvaří. Takže pak si třeba ještě to zapneme jednou video a až to bude uvařený, tak vlastně já to nedávám
že jo, do lednice, nic, dávám to dolů do chodby, protože tam máme zimu, do zítra to stůhne a hlavně, to si ještě pak řekneme, až to bude na místě, tak musíte to propíchnout. Aspoň 3-4 dírky, ten vzduch, tohle všechno odejde a hezky se vám to takhle zacelí a bude to úplně bombice. Takže my teď jdeme vařit. To máme hodit. To je ještě maso, co jsem z toho, to je dobrý masíčko, to nemusím nazvat, to klidně sežeru. Takže potom se přihlásím, až to bude uvaření. Tak zatím čus. Tak teď jenom krátký vstup, jenom jak se to má jenom ne vařit, ale jenom takhle převalovat. A tu hodinku prostě tomu dá, říkám, někdo to dělá 1,5 hodiny, možná někdo snad se to dělá i 2 hodiny, myslím si, že to je zbytečný. Takže jenom takhle lehce, říkám tak 90, možná by to mohlo být, ještě už to nejde míň teda dát, ale jenom takhle převalovat. A dělám to opravdu v tom vývaru, žádný vodě, čistý nic, pak se to spáchne, ještě to vyndá, ale to si třeba ještě ukážeme. Takže zatím čus. Naše bibinka tady kouká, jak nosíme dolů tlačenky. Ta je úplně natěšená, ta by je asi zvalcovala. Takže tlačenky nám stuhly a za chvilku rozkrojíme a uvidíme, jak to vypadá. Tak snad to bude všechno v pohodě a vlastně okamžitě hned se musí ochutnat. Tak snad to bude dobrý. Tak jdeme nakrojit a uvidíme, jak to vypadá. Takže není to tak nejhorší, teď to ochutnáme a uvidíme, ale myslím si, že to bude dobrý, protože to nádherně voní. Tak a my se asi uvidíme u dalšího videa. Týden před Vánoci asi budeme dělat ty vinný klobásy, takže se uvidíme potom. Takže nazdar, zdraví vás Vendys a Janička, čus! Ochutnávka proběhla a musím říct, že je to luxusní pecka. Je to žrádlo. Teď se jdu do toho pustit. A takhle to vypadá, když to odříznete třeba pár plátků a ta mozaika, a to je prostě úplně bomba. Takhle to máme rádi. A to už je opravdu poslední vstup. A uvidíme se u dalšího videa s vinnýma klobásama.